To je právě proto, jako dělám to místečko, víš? Hmm. Ne, já něco zahodil. Já jsem plnej. A Darwin, pozor! Teda Darwin, a už sebral mi celý oštěp z asi. Rozbalil balíček? No, mám plenky, vole. Šánony! Nebo co jsem to řekl? No. Řek. Šánon. To je něco z prostýho, ne? Ne. To je jako když tam kam zakládáš prostě nějaký, když děláš vole, já nevím, jakou administrativu, tak to zakládáš do takových těch desek, já vím, co to je, ty blbečku. Ty kecáš. Klamár. Káno, jestli to Joško, neklam do tej telky. Joško, neklam do tej. Obraz, hustě. O křeslo. Sofa. Kámo, normálně mám tady pro sebe křeslo, kluci. Prezidentský. Budu potřebovat pak jídlo, prosím. Nemám zrovna. Jo, hele, já můžu hodit na gero. Racek. Já nemůžu ho zničit. Jak pípnul, jak plišák, ty vole, nějaký. Já jsem ho nemohl zničit, protože nemám, jo, už asi budu mít. Nic fresh water. Jo, už to mám, nice. Já mám tolik toho jídla, ale nechce se mi to jíst. No tak já. No tak to dej mě, já umírám na hlad. Já taky nemám. Jako... Ale jakože víš, že to mi škoda, že toho mám tolika. Nechceš to jo, dát, tak teď no, to dát. Umírám na žízeň. Tady další. No, ty jsi mi dal jenom malinkou rybu, ale. Tak si návem si tady to. Ještě. Máte něco, z čeho se napiju? Z vodu. Děkuju. To je taky potřebu vodu, jenom já se napiju jednou a pak můžeš ty, jo? Dobře. Na tady máte ještě na příděl další, každé jedno. Já mám ramboru, teď tam dávám, jo, jednu. Vík. Ramboru mám 12 upečených. To jsi jako... Mám ještě 4 žraloky a 8 ryb. Takže jakoby o jídlo máme chvilku. Ale moc se nám to tady nechytá, vole, jako. Tak máme toho málo, že jo? Furt. Dobrá, máme toho málo, nebo to ale... strol na p***? Ne, je to dobře, tak... No, já to sbírám! Ona se to chytá, vole. Co je? Máme toho malu, nebo ty jsi tohle na p***? Dal jsem to úplně krásně třeba. Zde p***, tvrde, vole, fakt. Koukej. Vy máte generální smích, který stále... Nemusíš mi vykat. To z toho chytil, koukám teď, ale... Ani tenhle, ty vole, ani tenhle. Já ho chytím do ruky normálně. Co si děl... Hej! Já jsem slyšel jenom ten smích, ty vole, tvůj zákeřnej. Já jsem to ukradl, víš, jak ty jsi tady co koukal po tom tom, tak jsem to vzal. Ty šmejde. Ne, že by ti vykal. Mončo, ticho, nebo dostaneš na plácáno. Okay, tři v jednom. Moc dobře víš. Hop. Čum, kolik toho mám? Dobře. Tři stejný úplně. Snažil ses dobře, ale... To jsem nebyl já. Slyšel jsem Darwina? Ne, bohatě. Ale já skřičou na. Já jsem tam za ním skočil, víš. I love you. And I miss you. Tak, dělám. Ale dám sem ty, jo, radši stehínka. Dej si. Já stejně na fosu. Ty mám toho docela dost teď, ale. Dobře. A okej. Okay. Co to bylo? Nic. Stejně skáka, když si pak se děsím. Promiň. Dobrý. Ale příště si dělám to pozor. Jsem citlivý. Jo. Tak. Ty vole, ty delfíni, jak tam skáčou. Jdu po nich. A Darwin! A já skřečou. Ty k***, jakou šikanu dostává chlapec. Strašnou ultinu. Ten už nepřijde, podle mě. Já si myslím, že přijde. Hele, vlevo ostrov. FBI, open up! Dobrý. I'm back, boy.
Tak, a teď prosím mi poraďte. Co znamená diagonálně? Diagonálně? Bokem. Tak to si myslím, že by se nezvýšila efektivita toho. Kdyby byly bokem. Tvoje máma je bokem. Čau, pojď, čau. Mám prostat? No, jo. Ne, že bych chtěl. Ale chtěl jsi. Chápu. Akorát, no, dobře. Vůbec. No. Tak, udělal ty jsem vole, 20 provazů. Jako zase more. Ty delfínce, to je pěkný. 20 provazů, nice, hodíš mě. Proč? Já udělám, rozšířím tady tohle. No, to dělám já to potřebuji tady to zničit, jo. Jak to zničím. No, já ti to udělám. No, ještě vydrž, stoj. Tak seš ***. Promiň. Já ten žralok je full shock a ty delfíni taky. Proč to chceš dělat takhle, ty vole? Pro dead? Proč ty nechceš? Já chybím na svém, že jo? Minus. Hoď, chyť to prosím. No ty vole, už toho máme jak prase. Je to prázdný. No ale jakože jich máme hodně už, těhle těch. Jisto. Vidíš, a rovnou jsem chytil listy. Ještě můžu dát jeden, ještě mám jeden. Ještě jeden, pojď. Vydrž, já umím řízeň. Zbořte mi to někdo tady. Tak já to zbořím sám. Já taky ne. Ježiš. To je rampa, a nežeroloka. Jako rampa je dobrá, ale ty vole, já jsem nevěděl, že se tohle stane. Do p***, no, tak já tam proto doplavu už. Sekirkou to máš do je p***. Jo. Mám to zničit? Jo. Jsem tady. Zniš to pod tím, ne? Logicky. Tady to ještě zniš, to pod tím. Full shock. Nice. Ale obestavit to. Počkej, ono to stačí takhle, koukej. No, tak, a tady budeme dávat jenom tyhle ty. Uděláme takový téčko, jako když se na to koukneš ze zhora, tak to bude připomínat písmeno T. Já chci dělat floor. Koukej, takhle, no. To je vončo. To je vončo. Já jsem, aha, jo, tady. Nahoru. Jo, už to byla mrda. A už tam mám zase dřevo, vole. No. Mám dřevo. Hej. Dobrý fishing, tohle mě baví. Tak, ještě na druhou stranu. By to chtělo trošku plastu. Dobrý den. Který nemáme? Kot. Co je? Co? Nic. Jsem dostal jumpscare. Před náma obrovský ostrov, chlapi. To potřebujeme, ale. Ale rych, ale fakt obří. Mrknu se, jestli dokážu vycraftit. Kotvu a tam si nazbíráš na ty tvoje briky, Modesto. Brikule. Kraftím. A takže potřebujeme lopatu. Jo, ale já nemám šutry, potřebujeme, vole, dva roupy a dva šutry ještě. Já mám šutry, potřebujeme, mám všechno. Tady máš, tři roupy. mám už všechno. Tak jsi ty vole. Proč mi nadáváš hned, já se snažím nás zachránit. Ale ty si říkáš, že potřebuješ roupy, vole, na něco furt. Už dobrý, už mám. No, máš roupy. To nepotřebuju. Nice. Můžu roupy, vole. Teď jsem se všichni to mají potřebuje roupy. No tak vy jste chtěli kotvu. Ne, ty potřebuješ, aby jsme ti nemohli. To bylo rychle kotvu, rychle. Tak já potřeboval rychle roupy. Ale když máme kotvu, v klidu, Modesto. No jasně, když jsem ji udělal, ne. Tudy potřebujeme trošku. Máme, to vypadá dobře. Ty vole, tady mi tady žere, aby nikdo nezareagujete, protože jste všichni tady, vole. Jde, já budu na kde. A dobrý. Ty vole, dobře, ty pojď. Na tě ostrovy máte ale štěstí, jo, máme štěstí na ně? No to si myslí, jako, že dělá si ze mě b***, nebo tady.
Já si myslím, jako, že nemáme moc štěstí. Nebo jako, že bychom měli nějak jako abnormálně štěstí. Máte barvu a kytky? Barvu máme na barvení a kytky na kytkování, jakoby. Dobrý. Chápeš. Já mám nějakou knížku tady. Já to vidím, co tam děláš? Máš fotku? To mi dědeček? Ukáž? Ty predátorem tam má tu fotku. No jo! Ukáž, no jo. Oni podmene, kamo! A jo, to bylo na začátku, tady ta fotka. Found items? Your raft is your home, no výborně. Your hook is your friend, no ty kot... If your raft breaks, you patch it up. Up. If your hook is lost, you make another. Super. Good information. Very nice info. Ahoši, tady máte. Jedna chálka, výjimečná. Ty dám si, prosím. Teď jsem se chvilku topil. Tak nedám, protože to tak já ti dám na, já ti dám. Já ti dám, já ti dohodím. Tady máš lepší mor. Dík. Nice. Jdu se napít, potřebuji pít. Napíš se klidně. Čau, krauzej. Ty k***, hele, já už bych kotvil. Co to bylo, to je bomba? To je nějaká bomba spadla. No vy jste dobrý, to byla ta kotva, ty vole. Bomba. Tady byla, vole. Tady byla kotva, ta, Darwin to ukous. No, tak vidíš, křečoun. Tak to, ty vole, no, že? Tak jsem měl, jasně, že jsem měl. Ještě, že mám materiály. Kámo, tady padá bomby! Ne, to nejsou, to je ten pták. No, ale tak teď potřebuju nejvíc věcí všech. Hoši. Kameny? Fakt to nejde? Teď jde zabít? Já se do níž vinu. A roupy, tak. Dělám novou kotvu, jo? Ale můžete jít. Loď je zakotvená. Pojď, já ji švinám, pojď. Pojď pro tu kozu tady běhající. Pojď sem. No? Pojď jo. Hele, tohle asi neulovíme, jakoby, no. Já jsem už do toho švinul dvakrát. Mám jednou? Už třikrát jsme do ní, čtyřikrát vlastně. Pětkrát. To je svině, ty vole. Kolik vydrží? Šest. Kolik má armor, ty vole? Je v hajzlu. Sedm? Kámoc, on dává Ferrari píky. Aha, to jebu. Hele, potřebovali bysme pak ty písky a tyhle to, no, vše. Au! Au! Bomba spadla další na mě. 899? Toho. Microphone muted. To je diamantový armor, to je ono. 10. Mám poslední hit, pak se mi to rozbije. Hej, prostě dobiju. 10. Tvej, prostě dobiju, kámo, tohle už musí, ty vole. Já si tu ani počkám, teď se bude vracet. Je tam jedno dřevo. Jedno dřevo, prosím. No nemůžu, kámo, když tady na mě hází. Na tady máš 6. Má, tak jedno. Jak jsem jí teď mohl minout? Jdu už pomoct, já jsem si dělal nový kopí. Halo? Dal jsem jí! No! Pěkně, no! Si potěšte. To nejde. To nejde, no. To si dělá zabili jenom, protože aby jsme se zabavili jako. Ten orel přistál, jo, protože sbírá kamen, ten ču... Ah! Prase! Já jsem skoro mrtvej. Chlapi, prase tady je. Kde jsem odesto, ty vole? Já těžím ty věci, co potřebujeme. Ale kámo, tady je nebezpečí na ostrovu. Shooter, shooter letí. Tak ho a to prase zabijem. Ale my potřebujeme. Dobře, tak ale zase mezbo nestaty, vole. Ale dobře, ale tak pak zase nebudeme mít ten písek. To nás hrozně nás to zpomaluje. Písek neuteče, prase, ano. No ať uteče, ne. Pozor, kamen. On dostal shooter, vole, d***. Jen tak, d***. Dal strašnou ultinu. Jsou profesionálové v té hře. To jo. Ani mi nedal hit. Ale budem to asi dělat, to mě taky ne. Asi budem dělat to, že kdo si co zabije, tak to si pak kdo může sníst, jo. Je to tak. No, ty jo, teď hrajem týmově, ne? No, hrajem to, kde jsi? No já těžím písek, ať máme. A máš tu pec už? A už je ta pec hotová, takže to těžíš? No není, protože nemáme, no, zase problém. Jiný věci. Problém je ten, že jste mi ujeli, ty vole. Nikdo jsme ti neujeli. Ty jsme teď lovili prase. No teď jo, no.
Nebude to... Nevím, no, jsi jako úplně full shock? Nevím, teda moc jestli jako tohle se tvoje chování jako teď. Oh. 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 Kámo, dostal jsem! Oh, hoši! Hingl! Nevím co to je, ale vypadá to hodně brusně, jako f***. Titanově. Zahodil jsem prasečí hlavu, jo? No, to jsou panty, ano! No! Vidíme. Ano, pan, ano. Pa, yes. Děkuju. Hele, mám to, co potřebujeme nejvíc úplně teďkon. A je to metal or. Ne, potřebujeme na pec. Ale dej mě pokoj s tvojí pecí, tohle je důležitý. Ah! Kouza! No metal or nepoužíš bez peci. Jdeš tu pec na to. Snad se hádat. Nebo vás rozdělím. Rozděl, prosím. Rozděl a panuj. Lama jde ochočit? Prejde lama ochočit, ty vole. Aha, to jsme si zabili. Ale my na to nemáme věci stejně, jako na to prostě jedno, že jo. Prostě silnější přežije, víš jak. Jo, silnější pes m***a. Ne, tak jsme to říkali my. Jo. Našel jsem melonky, dal jsem si melonky v klidu, poklidu krásy a zvířete, najdeš poklad jo. Dítěte. No, já jsem dead. Ne. Připravte mi prosím vodu. Přepalte mi ji. Přepalte. No že já nemůžu ani běhat, že jo, já jsem úplně nejdál. Boťo, prosím. Nemůžu teďka, no, jakoby. No, vidíš? Vidím, kdyby jsi za náma přišel, když jsme fightili, tak my ti rádi pomůžeme. Kde jsi? No, jak jsme zabíjeli tu lamu, tak tam byl takový záliv. Já myslíš, že jsme zabíjeli prase s Boťou? Ne, lamu. No, jsem v tom zálivu, vole, tady. No, tak já jsem... Pamatuješ si, jak jsme týmově zabíjeli to prase? No, tady, vidíš mě už? Jo. Pamatuj si, že jste zabíjeli týmově to prase teď? Pamatuju, asi 10 minut zpátky. Dej mi svůj kelímek, já tě dám s vodou. Na. Děkuju. Dík. Jo, no, super, děkuju. Já mám metal. Kámo, jako se slanou vodou jsem to měl taky, no. Já jsem dostal metal spear. Dostal? Ano. Na co? Tady jsem našel tu, že jo? Jsme... Co je tohle, vole? Glass ještě mám! No! To potřebujem nejvíc. A no! To nepotřebujem. Ti to vypeká ta voda. Mám fakt metalový spear, ty vole. Já máš tady vodu. Metal. Že posranej. Kamu tvých videích a streamů chytám na největší záchod smíchu, let's go, kámo, kurva, děkuju, bro, děkuju. Au, kámo, kamen. Děláš? Byl jsi to? Já? Kde jsi to? Co? Už jsi tam měl čerstvou vodu. No. Ty jsi nevypil ještě? Jo. No tak šokovej. Čau, kluci. Za top, Modesto. Čumte, co mám? Čumte, co mám? Metal spear. Jau, au. Lopost. Já mám čtvrtku hápek. Můžeš to zatop na grilu. Můžete všechno, nebylo tam ještě nějaká jeskínka někde? Zatopte na grilu. Počkej, ještě ne, neodpluvuj, já se tam došli podívat. Já jsem si tam byla ještě jeskyně. A tam konce nic by nebylo, když jsem tam byl, Honzo. Jsem tam dostal krát. To už víc jako nikde nenělo bejt, si myslím. Že jsme to všechno vzali. O jeskyně, já jsem věděl, že tady bude. Ještě bysme odpluli. Bez jeskynky. Uděláš tu pec, Modesto? Neudělám. Proč? Nemám. Au, dostávám tady bombardér. Co potřebujeme ještě? No, já potřebuju sklo hlavně. Jo, sklo mám. Jsem teď vynašel v bedničce. Hm.
No a na ten pec potřebujem, vole, dry bloky z toho kleje. To máš na to z toho už? Kleje, který jsem chtěl těžit, vole. A tak si ho mohl těžit, tak chci dělat to. Ne, ty jsi říkal, že už na to máš, vole. Bude to? Ty sabotuješ náš rád? Počkej. Říkal jsi, že na to už máš item. No a tak nemám už, no. Jak už? Měl jsi nemá, někdy nemá, vlastně? Neměl. Na, tady máš to tyhle, na, tohle. Já potřebuji klej, ty vole. Okay. Tohle všechno pro vás, pánové. Super, děkujem. To jsem tady pro vás, ty vole, vyčořil. Ty hodnej. Ty já tam strašný kotáč. Já mám čtvrtku, já mám jsem dead. Odplováme. Mě to je jedno. Rychle, pluj, loďko, pluj. Radce, k***nej. Dostal novým spírem. Nálet. Ne, zvedni mě, rychle do postele mě dej. Beru. Jsi tam. Dík. Už ho zblováme, nebo jako jít zde? Tak já zvedám, kotva tu není. Ale ne, já ve pádlu nemáte? Na. Jak na pádlu, já nečuju. Já nemůžu, jsem mrtvej. Ježiš, já vezmu to pádlo a pádluju pro boha. Zdá, že jsem jedinej schopnej tady na týhle lodi. Už bere kamen zase ten č**k. No tady potřebuji mi prostě moment jak god. Dobrý, jsem tady. Ale já plavu, kamo, vemte do pádla, plavte taky do pr***. Nemám pádlo. Vy tady mohli být domů, jste tady vyskumává se. Vyjdi v k***, nebo to Racek, zase bude to vyskumává jenom. Místo to, aby chránil naše žrádlo. Vždyť jsem ho píchnul, ty vole. Jistí, ty vole, kdybys ho nepíchnul, píchnu na tebe, vole. Dostal jsi, viď? To je jedno, výzkumy jsou důležitý. Kolik itemů to bylo? Říkám, že nejsou, ty vole, když na tebe, když tady na tebe útočí, tak nebudem vyskoumávat snad, ne? Tak, já tady dělám ty vole, tady ty dvě, ty, měminy, a potom budu zlej, vole. Proč jsou tady furt nějaký ty semena, když je k ničemu nepotřebujeme vůbec? Ty semínka potřebujem. A k čemu prosím? Já ti za chvilku ti řeknu proč. Potřebuji jenom jeden bolt, ale. Metal, potřebuji smelter. Co potřebuji na smelter, ty vole? Na smelter potřebuji... Dry bloky. Na? Kde na? No. Ty vole, počkej. Darwin. No. Jo, děkuju. A už teda něco vykrafčíš, že jsi to dal? Já nemůžu, já potřebuji ty dry bloky. Takže zase fake info. A ty jsi tam sbíral, vole. Já nemám sílu už. Já taky nemám sílu. My jsme tam bojovali. Já potřebuji klej, nemám, já mám hodně písku. My jsme tam bojovali s prasetem, tlaky, bomba. Ty říkáš, že pro ten klej jdeš. A ty že, já si to tady pozbírám, pipipipipipu, zabijte si ho sami, pipipipipipu. Nech to bej, prosím. Pipipipipu. No, tak, teď ti ukážu, na co to je, ty. No, ukáž. BIM! Já ti to zbourám. Ne, na to. Čemu to je tohle? No na stromy! Počkej, a... Tam budeme, vole, ananasovníky! Na tohle si použil ten bolt? No. A co? Modesto. Co je zase špatně? Že nevím, vole, třeba, že to je úplně zbytečný. Ananasovníky. Úplně, dobře, ale... dobře, potom až to bude vydělávat, tedy jo, tak třeba uznám, že to byl dobrý kup. Že to chceš sázet? Ty vole, hoši, věřte mi. Já ti věřím, ale řekni mi, co do toho chceš jako sázet. No ananasy. A proč ananasy? Tak se koukni, tady máme ty ořechy, ne? A proč ne mango? No tak mango klidně. Ale já nechci mango. No tak ananasy. A já nechci ananas. Tak mi vylej špr***. A jeden glas potřebuji. Já třebu ty. Já to hodně potřebuji. Kolik máš briku? Briku lidi. No nemám žádný, ne, asi. A to je bolest. To je. A co jsi tam fakt dělal v té vodě jako teda? Ne, dej, prosím tě, jo, už ne, tak stačilo. Ne, to řekni, co jsem dělal. Už stačilo. Ne.
Já si tam reálně teda, co jsi tam dělal v té vodě teda, celou dobu. Dej mě pokoj, člověče. Já jsem prostě koupal. No já jsem umíral, když jsem neměl vodu a ty jsi mi přines vole mořskou. Já jsem se napil a žízeň mi šla ještě dolů, ty vole. Tady jsem si vařil brambor. Dík. Kde je můj brambor? Nevím, mám vždy dát rybu. Dobře, beru to jako náhradu. Ale příště mi neberte brambor, ty vole, z pečícího salonku. Já ho nevzal. Já ho nevzal. Z pečícího salonku. My jsme námořníci, ty vole. Dobře, pánové, takže tohle to bylo naposled, co zde teď stalo, jako. Někdo prostě z vás dvou, myslím. Já přísahám, že ne. Prosto. Tím, že jsem tě viděl, jak jsi ty tady dělal, i když jsi nic nedělal, tak nevím, jestli ti věřit. Se koukni na záznam. Já už nemám sílu mluvit ani. Umírám na žízeň. Protože vole tady rostu, vole. My teď celou dobu vypalujeme, děláme si papání. Ještě jsme přinesli, já jsem přinesl sklo. Mám tady tyhle spír takovejhle, přinesl takovýho materiálu. A ten monest to udělal úplný h***no zase, no. No jako by udělal. Postavil tady no, palmu vole, a co jako. Palmu, ale roste dobře zase, to jako můžu nechat. Jako. Jak bude vysoká, tak jako to bude až takhle. No ještě vejš. Oči, a to je teda to bude... co tady to? Palma, ale... Já nevím, co jste tam zasadili. To bude se tam někdo u tebe řve. Bude to? Jo. Na mě. Co se tam děje? Já zavřu okno.